Tak hezký den přeju z Big Suru. Dneska je sobota. Počasí tady na Big Suru je takový typický. Ne vždy je tady slunečno, takže takový opar, mlha. A už je pryč. Tamhle se mi líbí ta barevná skála, tak hezky žíhaná a nevím, jak to bude vidět hodně na té kameře, ale má tam vlastně i takový vyhloubený tunel od ty vody. Takže tohle je vlastně jeden ze tří mostů, které jsou tady tyhle, na tyhle ty vlastně části úseku Big Suru, vlastně kousek už od Monterey blízko sebe. Historický most. Velký oblouk nad kaňonem. Takže tady už kousek od mostu, takhle pohled na krásný kaňon. Sytě zelený barvy, dneska to tolik nevyniká, protože nesvítí slunce, ale i tak je to moc hezký. Tady pumpová tráva, jestli si pamatuju dobře ten název. A tamhle úplně dole, co teďka přibližuju, tak tam vlastně teče potok. Takže krásný zelený kaňon po těch vydatných deštích a krupobytí, které tady vlastně ty tři dny byly. Takže si tady tak sedím nad tím kaňonem, pozoruju tenhle nádherný betonový most. A přemýšlím nad životem. Takže já se s váma pro dnešek loučím z tohohle dalšího krásného místa. Tak mějte hezký den, ahoj.